Do důchodu až v 68 letech. I s tím počítá dlouho očekávaná důchodová reforma v režii ministra práce a sociálních věcí. Chci udělat kroky, které povedou k udržitelnosti systému. Nechci potvrzovat žádné číslo. Takhle pozdě nechodí do důchodu nikde v Evropě. A jestli Češi něco fakt nemusí, tak je to být v něčem v Evropě nejhorší. Aspoň pokud to není statistika o náboženství, vypitém alkoholu na osobu nebo produkci porna.